Mila Žubáček, Titanic. Část 20. Z kapitána Rostrona a z celé posádky Karpatie spadla po vyložení trosečníku obrovská zodpovědnost. Svoji práci vykonávali obdivuhodným způsobem, zasluhujícím veškeré uznání. A teď bylo třeba zabývat se vlastními záležitostmi doplnit zásoby uhlí, pitné vody, potravin a jin z jiné, opodál kotvící lodi Kunardu převzít lůžkoviny, deky a další vybavení k nárazení toho, co bylo poskytnuto trosečníkům z <těk> Pak měla Karpáty a pokračovat v tak dramaticky přerušené plavbě do Středomoří. Pátek 19. dubna zaplnili všechny noviny ve Spojených státech své první strany palcovými titulky. Připlutí Karpátie jim poskytlo příležitost, na kterou netrpělivě čekali několik dnů. Někteří se zachráněných cestujících a členů posádky odmítali o tragédii hovořit. Drastické žážitky byly příliš bolestné. Ale jiní naopak vyprávěli reportérům ochotně a mnozí začali zaměňovat skutečnost za fantazii kupili se divoké historky a výmysly a to vše nacházelo širokou publicitu. Tam, kde se líčení zachráněných zdálo novinářům nedostatečně dramatické, je v řadě případů dokonce sami upravovali do atraktivnější podoby. Den za dnem pokračoval americký tisk v uveřejňování senzačních zpráv o posledních hodinách Titaniku i o tom, co se dělo, když parník zmizel v hlubinách a zejména u méně seriózních listů nebyly fantazii kladeny žádné hranice. Hned v pátek uveřejnil list The New York Times na první straně pětisloupcové líčení tragédie, jak je zaznamenala reporter Jim Spears v radiotelegrafické místnosti Karpátie při rozhovoru s Haroldem Brydem. Na rozdíl od mnoha jiných se Harold Bright držel pravdy a mluvil jen o tom, co skutečně viděl a zažil od prvního volání o pomoc až po chvíli, kdy se polomrtvý vyšplhá na palubu Karpátie. The New York Times mu za toto exkluzivní interview zaplatil tisíc dolarů. Většina vyprávěných a otištěných příběhů však byla produktem větší či menší fantazie ať trosečníků nebo novinář. Tak cestující druhé třídy Emilio Portaluppi líčil, jak strávil na ledové kře celé hodiny, než přišla záchrana. Námořník Billy Jones vyprávěl, jak kusy ledu padající po srážce s ledovou horou na palubu zabili několik lidí. Cestující první třídy Mary Yangová tvrdila, že viděla ledovec hodinu před srážkou. Jiný cestující prohlašoval, že všem na palubě Titaniku bylo od počátku jasné, že se loď potápí. Řekl: Celá přední část parníku byla odtažena. Hned jsme věděli, že není naděje. Byli jsme ztraceni, tím jsme si byli jisti. Cestující první třídy, filadelfský bankéř Robert V. Daniel uvedl: Pět minut po srážce se zdálo, že se všichni zbláznili. Muži a ženy se rvali kousali a škrábali, aby se dostali do záchranných člunů. Námořníci Jack Williams a William French se dušovali, že viděli, jak šest mužů bylo zastřeleno jako psy. Belgičan Julius Sop tvrdil, že dvakrát jej důstojníci Titaniku ohrožovali revolvery. Poprvé, když vyšel na člunovou palubu, a po druhé, když se mu podařilo připravat k jednomu ze záchranných člunů. Důstojník nacházející se v člunu mu hrozil, že jej zastřelí, pokud se pokusí dostat se do člunu. Zachránila jej nějaká žena, protože to byl rozhovor pro americké noviny, sub upřesnil, sub upřesnil, že to byla američanka, která odstrčila důstojníku v revolver stranou a rozhodně pravila. Nemohu se dívat na to, jak ten chudák zahyne. <kly> docela dobře jej můžeme vzít. Cestující první třídy paní Stouneová, která se zachránila i se svou komornou, prohlašovala, že když po srážce zjišťovalo, co se stalo, bylo jisté stevardem řečeno, aby šla klidně spát. Zcela mě to nepřesvědčilo, pokračovala paní Stouneová, ale vrátila jsem se na lůžko. Kdybych byla usnula, nebyla bych nyní zde. Na dotaz, zda byla nějakým způsobem na hrozící nebezpečí upozorněna, odpověděla. V té části lodi, ve které jsem se nacházela já, nebyla dána žádná výstraha. Nikdo nepřišel, aby nás varoval, žádný zvon nezvonil, žádný klakson se neozval. Kdyby to záviselo na varování, kterých se nám dostalo, všichni bychom zahynuli jako krysy v pasti. Lady Duff Gordonová dramaticky vyprávěla o tom, jak v době, kdy byl spouštěn člun, na kterém se zachránila, byl to kutr číslo jedna, spuštění asi v jednu hodinu 12 minut, tedy více než hodinu před potopením lodi, již na člunové palubě naplno propukla panika. Několik mužů hrnoucích se dopředu zastavil namířený revolver kapitána Smise a než byl pořádek obnoven, bylo pár z nich zabito. Vzpomínám si, jak jsem byla postrčena k jednomu člunu. V okamžiku, kdy měl být člun spuštěn, se do něho pokusil vniknout jeden muž. Byl zastřelen a zřejmě byl okamžitě mrtev. Jeho tělo spadlo do člunu k našim nohám. Nikdo se nesnažil s ním pohnout a tělo zůstalo v člinu až do doby, kdy jsme byli zachráněni. V této souvislosti není nezajímavé si připomenout <coughs> výpověď učiněnou serem Kosmem Duff Gordonem, který situaci, za které probíhalo jejich nastupování do záchranného člunu, líčil úplně jinak. Prostě obracotvornost Lady Duff Gordonové pracovala na plné obrátky. <coughs> Mnoho fantastických historek se vyrojilo o osudu významných osobností, které při katastrofě zahynuli. Cestující první třídy H. Heaven vyprávěl, jak John Jacob Astor musel tvrdým soubojem s několika muži vybojovat své ženě právo na vstup do záchranného člunu. Paní Marvinová zase popisovala, jak major Archibald Butt s železnou tyčí v rukou Odrážel zuživý zástup, který se chtěl dostat do člunu. Smrt kapitána Smise, vrchního důstojníka Wilda a prvního důstojníka Mardoka byla vylíčena hned v několika rozdílných verzích. Námořník E. E. Hock, velitel záchranného člunu číslo 7, vypověděl: Uviděl jsem kapitána Smise vedle člunu. Je tady kapitán, vykřikl jsem, pomozte mu. Učinili to ale on pomoc odmítl a volal na nás. S Bohem, chlapci, já budu následovat loď. To bylo naposled, co jsem kapitána viděl. Topič Harry Senior hovořil o tom, jak kapitána viděl plavat s dítětem v náručí a když je podal do záchaného člunu, odnesla jej vlna. Další člen posádky, Drayton, tvrdil, že kapitán byl smeten do vody, když se ponořila přijít. Prohlásil. Viděl jsem jej plavat zpátky k potápějící se lodi. Potopil se s ní před mýma očima. Nejvíc pozornosti vyvolali pověsti o tom, že kapitán, stejně jako první důstojník Mardok, se těsně před potopením lodi zastřelili. Cestující z Karpátie, doktor J.F. Kemp, protvrdil, že na Karpátii hovořil s chlapcem, který byl jedním z posledních dětí, Jímž se podařilo se z potápějící lodi dostat. Chlapec údajně řekl, že viděl, jak kapitán Smith přiložil v hlavě pistoli a pak se zroutil. Číšník Thomas Whitley vypověděl, Mardok zastřelil jednoho muže. Já jsem to neviděl, ale tři další ano. A potom se zastřelil sám. Manželka George D. Videnera prohlásila. Přišla jsem na palubu a byla jsem umístěna v záchraném šlunu. Když člun odplouval od Titaniku, viděla jsem, jak se jeden z důstojníků střelil do hlavy. Cestující třetí třídí Karl Jansen tvrdil totéž, konkrétně o vrchním důstojňo, důstojníkovi Wildovi. Podíval jsem se na mustek a viděl jsem vrchního důstojníka, jak přiložil revolver k ústům a zastřelil se. Jeho tělo přepadlo přes palubu. <kly> Později. Po schromáždění všech výpovědí byla provedena seriózní zkoumání, aby se zjistilo, jak kapitán Smith, vrchní důstojník Wild a první důstojník Mardok skutečně zahynuli. Kapitána buď opravdu smetla velká vlna, která zaplavila mustek, nebo, jak vyprávěl radiotelegrafista Harold Bray, z jehož výpovědi se i v jiných částech ukázaly věrohodné. Těsně předtím, než vlna zasáhla mustek, skočil do moře. Bright prohlašoval, že to viděl na vlastní oči. Ke vzniku o sebevraždě J. Smise asi přispěla i široce publikovaná událost, ke které došlo šest let předtím. Kapitán německého parníku se tehdy zastřelil, když jeho loď najela na břeh. Domněnky o sebevraždě Mardoka či Wilda nebyly také potvrzeny. Plukovník Gracie, který se v jejich blízkosti zdržoval prakticky až do okamžiku, kdy se objevila ničivá vlna, napsal. V posledních 15 minutách předtím, než se loď potopila, jsem byl na přední části člunové paluby, kde velel Mardok a kde se posádka pod jeho velením marně pokoušela spustit skládací člun. V té době by výstřel z revolveru pár metrů ode mě určitě neunikl mé pozornosti. Ani později, když jsem začal ustupovat k zádi, nebyla mezi námi tak velká vzdálenost, abych neslyšel výstřel. I druhý důstojník Toler prohlásil, že viděl Mardoka těsně předtím, než přišla obrovská vlna a kdyby se ozval výstřel z revolveru, musel by jej na krátkou vzdálenost, která jej od Mardocha dělila, slyšet. Při cízlivém hodnocení, oproštěném od všech snah o senzaci, je teda na nejvýš pravděpodobný závěr, že jak kapitán Smith, tak i Wild a Mardok byli postupujícím přívalem vody smetení do moře. Tvrzení některých zachráněných cestujících byla zcela evidentně poznamenána snahou podat takové vylíčení průběhu událostí, jaké by prospělo jejich osobnímu zájmu. Autor Walter Lord ve své knize o poslední noci Titaniku cituje jednoho z cestujících první třídy, který se zachránil v člunu číslo 7 a později vypověděl. V jedné věci byly všechny ženy neoblomné. Nechtěli vstoupit do záchranných člunů, dokud jako první nenastoupí všichni muži. Obávali se svěřit se v nich moři. Vyžadovalo odvahu vstoupit do křehkých plavidel, která se houpala na vrzajících jeřábech. Jen pár mužů bylo ochotno tak učinit. Důstojník běžel za mnou a volal. Vy jste dost velký na to, abyste mohl veslovat. Skočte do člunu, nebo odtud ženy nedostaneme. Byl jsem přinucen, abych to udělal, iž přiznávám, že loď se mi jevila daleko bezpečnější než nějaký malý člun. Takové prohlášení odvážného v vozovkách muže určitě nepotřebuje komentáře. Jak mi ubíhali? a objevovala se svědectví osob, o jejich zasvěcenosti a serióznosti nebylo pochyb. A poté, co byla zahájena oficiální vyšetřování, která mnohé objasnila, byly nejkřiklavější výmysly vyvráceny nebo alespoň spochybněny. Z nánosu fantazí se začala vynožovat pravda. Přesto však některá z nepravdivých tvrzení zapustila tak hluboké kořeny, že přetrvala do dnešních dnů a stále jsou při různých příležitostech uváděna. O snaze rejdarství získat při první plavbě titaniku modrou stuhu, o udržování pořádku střelbou do spanikařených cestujících, o orchestru hrajícím ve chvíli, kdy se loď mizela pod hladinou náboženskou píseň Blíž k tobě, bože, blíž a další. Nakonec, Není nutno chodit pro příklady až do Ameriky nebo Anglie. Český číšník Stanislav Englert ve svých vzpomínkách na Titanic, uveřejněný v týdenníku Svět v obrazech číslo 3, z roku 1964 uvádí. Závodili jsme o modrou stuhu, o nejrychlejší přepravbu Atlantiku a chtěli jsme porazit dosavadního držitele loď Mauretánii. Bylo přesně 15 minut před půlnocí, když se loď prudce otřásla. Na parketu se v tu chvíli tančilo. Já roznášel na podnose skleničky likérů. Jen převržené poháry a rozbité sklo dalo tušit, co nás čeká v nejbližších minutách. Na moment nastala panika. Ale tu přišli námořní důstojníci a vysvětlili, že jde jen o malou srážku s a zábava nerušeně pokračovala. Nepřesnost přesného v uvozovkách časového údaje kolize pomíníme. Ale že by se v té době na Titaniku tančilo, o tom hovoří jen Stanislav Englert. Přitom tak atraktivní moment by ve stovkách zaznamenaných výpovědí zcela jistě nezůstal opomenut. O tom, že by někteří z palubních důstojníků šli po kolizi tančícím cestujícím vysvětlovat že došlo jen k malé srážce sledovcem a zábava potom nerušeně pokračovala opět není v žádném jiném svědectví ani zmínka toto engler to v podstatě odpovídá scéně z tendenčního německého filmu Titanic promítaných u nás v době okupat stanislav engler pokračuje. Kapela, ve které byli převážně čeští muzikanti, hrála dál a loď se nepozorovatelně začala potápět s námi všem. Když se začali naloďovat do záchranných člunů první lidé a mezi nimi ředitel společnosti White Star Line, které Titanic patřil, pan Ismaj, nedala se panika udržet. Začal boj o umístění na loďkách. Pod palubí, kde byli natěsnáni přistěhovalci do Ameriky a bylo mezi nimi mnoho českých vystěhovalců, námořníci zavřeli. Naději, a to ještě velmi malou, měla jen první a druhá třída. Schodili jsme přes zábradlí záchranné pásy. Vzali sebou malou holčičku, která bezradně pobíhala daven a skočili jsme do moře. Bylo nás devět. Aby nás moře neroztrhalo, svázali jsme se proužky plátna, natrhaného ze zástěr, a plavali jsme rychle od místa katastrofy a záznam autentického v úvozovkách líčení vrcholí. A Engel si jen představil tváře českých hudebníků, kteří ze vzdálené tmy začali hrát starou českobrateskou píseň Blíž k tobě, bože, blí. Až k ránu se před trosečníky objevilo bílé a červené světlo. Neklamné znamení, že přijíždí loď Karpátia. Na polo zmrzlé vytáhla devět mužů, přivázaných k sobě proužky zástěr. Tolik tedy z rozhovoru zaznamenaného u nás v roce 1964. Přitom je prokázáno, že v lodním orchestru nebyl žádný Čech, že hrál něco jiného, než tvrdí Stanislav Englert, že o nějaké panice a boji o umístění v prvních člunech nelze hovořit, že Bruce Ismaj nastoupil až do skládacího člunu C, který byl spuštěn jako 15., tedy jeden z úplně posledních. Není pravda ani to, že by na Titaniku byli cestující třetí třídy natěsnáni do podpalubí, ani to, že by po kolizi bylo podpalubí námořníky uzavřeno. Víme, že 25 cestujících třetí třídy nastoupilo do záchranných člunů. Především však ani Karpátia ani žádná jiná loď nevytáhla z moře jediného živého trosečníka. Všichni, kdo přežili, byli na záchranných člunech. Stanislav Englert a jeho druhové by museli pobývat ve vodě o mínus dvou stupních nejméně dvě hodiny, což je zcela absurdní už samo o sobě. Pokud tedy Englert skutečně byl onu osudnou noc na palubě Titaniku, musel se zachránit úplně jiným způsobem, než jak později barvitě líčil. Takže domácí ukázka toho, jak vznikají legendy. Již před příjezdem Karpátie do New Yorku americký tisk nešetřil ostrými výpady proti generálnímu řediteli White Star Line a prezidentu trustu International Mercantile Marine Company Josefu Bruceovi Ismajovi. Jakmile zachránění trosečníci vystoupili v New Yorkském přístavu a novináři začali zaznamenávat a uveřejňovat jejich výpovědi, jakmile vešli ve známost podrobnosti katastrofy a s konečnou platností byly známy velké ztráty na životech, Ismay se stal pro americké noviny a veřejnost zloduchem číslo jedna. Britský velvyslanec ve Washingtonu, Lord James Bryce, napsal do Londýna. Americký tisk propadl v souvislosti s katastrofou na prosté hysterii a publikuje nejdivočejší a zcela nepravdivá prohlášení, aniž by se v nejmenším obtěžoval je ověřit. Prvořadým terčem se stal pan Bruce Ismay, jehož jednání je neúprosně kritizováno. Některé z žen cestujících první třídou Titaniku, které při katastrofě ztratili své blízké, a ke všemu ještě museli strávit čtyři dny v nepohodlí provizorního ubytování na Karpátii, nemohli Brusu Ismajovi přijít na jméno. Znám mnoho žen, které spaly na podlaze v kuřáckém salonu, stěžovala si tepce manželka Lisie na písmajse, zatímco pan Ismaj obsadil nejlepší kajutu na Karpátii, měl veškerou péči a na dveřích nápis prosím neklepa. Paní Videnerová prohlásila, je tisíckrát lepší být mrtvým Johnem B. Tyerem než živým Brucem Ismajem. Pan Ismaj čtili v pátek 9. 19. dubna síru Hurstovi noviny. New York American. Se nestará o nikoho jiného než o sebe. Jde mu jen o jeho vlastní tělo o jeho žaludek, o jeho píchu a jeho zisk. Nejstrašnější tragédie se jej nedotkne a nepohne s ním. Nechá svoji loď s jejím bezmocným lidským nákladem potopit, aniž zvedne oči. S nepopsatelnou pohanou se proplíží do bezpečí a zmocní se nejlepšího ubytování na Karpáty. Zámý americký námořní historik kontradmirál A.T. Mehen napsal v Evening Post. Trvám na tom, že pokud zůstává za o něch okolností jeden člověk, který mohl být zachráněn, zavazovalo to pana Ismaje k tomu, aby v záchranném člunu byla tato osoba a ne on. Starý filadelfský tramvajový magnát a jeden z hlavních finančníků podílníků trustu IMM, Peter Widener, se na adresu Bruce Ismaje vyjádřil. Jestli se George nevrátí živý, bude mi muset složit účty. A jak víme, George Widener byl jedním z milionářů, kteří zůstali na palubě potápějícího se titaniku. V pátek byl Ismaj nelítosně napaden i na půdě amerického senátu. Senátor za stát Maryland Isidor Reiner Citoval prohlášení dcery člena sněmovny reprezentantů Haikse, která na Titaniku ztratila manžela. Velmi kriticky hovořila o zvláštní pozornosti, která se Ismajovi dostala, jak při nástupu do záchranného člunu, což prokazatelně pravda nebyla, tak později na Karpátii. A po tomto úvodu se senátor Rainer rozhorčeně burácel. Trestáme pro zanedbání povinností nižší důstojníky a podřízené zaměstnance. Ale mužům, kteří jsou v čele, kteří dávají příkazy a sklízejí zisky, dovolujeme uniknout. Všechny civilizované národy světa schválí uplatnění trestního postihu vůči vedení tohoto rejdarství a jestliže bude pikat, a to by mělo, nikdo s ním nebude mít soucit. A když ano, tak tento soucit bude umlčen a zanikne v mořinářku, který se dnes ozývá ve všech státech, ve všech částech civilizovaného světa nad oběťmi jeho trestuhodné nedbalosti, která poslala stovky lidí na věčnost, spustošila domovy a krby a zahalila tuto zemi do smut. V této hodině našeho neštěstí se dovoláváme všemohoucího Boha, aby posílil naši víru a dovoláváme se majestátu práva, aby bez zbytku uplatnilo trestající spravedlnost vůči provinivšímu se rejdarství. Kampaň rozpoutaná ve Spojených státech proti osobě generálního ředitele rejdarství Wildstar Line našla i když podstatně mírnější, odraz i ve Velké Británii. Zatímco loďařské kruhy se k celé záležitosti stavěly smířlivě, britská veřejnost a část tisku tak tolerantní nebyly. Časopis John Ball už před čtyřmi měsíci v jedné své úvaze upozorňoval na nedostatečnost záchraného vybavení olympiku a varoval že v případě katastrofy budou jeho záchranné čluny schopny pojmout jen asi tisíc cestujících a další dva tisíce skončí na dně oceánu. Teď John Ball napsal, že kvůli Titaniku by někdo měl vyset. Vydavatel Johna Balla Horácio Batomley, který byl současně i poslancem Dolní do sněmovny britského parlamentu, se v tomto smyslu vyjadřoval, jak na půdě parlamentu, tak na stránkách svého časopisu a jeho názor byl shodný s názorem amerického kontradmirála Mehena. Bottomley, oslovuje Bruse Ismae, napsal. Vy jste byl jedinou osobou na palubě, která z titulu své funkce generálního ředitele White Star Line měla na této palubě velký finanční zájem a dokud všichni muži a ženy a děti bezpečně neopustili loď, bylo vaše místo po kapitánově boku. Nejprostší im emigrant třetí třídy měl větší morální právo na místo v záchraném člunu než by. Řada jiných významných britských listů však zaujímala uvážlivější a méně emociální postoj vyzývali veřejnost, aby s konečným soudem vyčkala, dokud nebudou známa potřebná fakta, a žádali pro Ismaje právo na objektivní posouzení jeho podílu na katastrofě Titaniku a jeho chování. Některé z nich již vystoupili na Rejdařovu obhajobu a prohlásili, že učinil vše, co rozumný posuzovatel od něj mohl očekávat, a že nebylo jeho morální povinnosti zahynout spolu s lodí. Rozicená atmosféra však na obou stranách Atlantiku výrazně převládala. A za této situace Bruce Ismay přestupoval před vyšetřovací podvýbor amerického senátu. První ze dvou oficiálních vyšetřování katastrofy bylo v New Yorku zahájeno za situace, kdy vlajky po celých spojených státech byly spuštěny na půl kdy Mekis, největší obchodní dům na světě, patřící Isidoru Strauzovi, byl uzavřen, kdy byly na Broadway zavřeny brány divadel H.B. Harrise, kdy kanadský Montreal odvolal plánovanou vojenskou přehlídku, kdy francouzi zrušili velkou recepci připravovanou na jejich novém parníku France, Kdy J.P. Morgan odvolal slavnostní otevření nového sanatoria, které postavil ve francouzských lázních Le Oleben, kdy britský král, německý císař a prezident Taft si vyměňovali kondolenční telegramy kapitola 9: vyšetřovací podvýbor senátu. <kly> Vyšetřovací podvýbor amerického senátu v čele s Williamem Aldenem Smithem stál před nelehkým úkolem ze záplavy dohadů, pověstí, přehánění i vyslovených nesmyslů vydělovat pravdu a objasnit okolnosti, které zavinily potopení největšího osobního parníku na světě. Smyslová snaha zahájit vyšetřování okamžitě, byla prozíravým opatřením. Za situace, kdy zachránění tosečníci, ať cestující nebo příslušníci posádky Titaniku, byli ještě otřeseni právě prožitou tragédií, se dalo předpokládat, že budou ve svých svědectvích daleko otevřenější, než by tomu bylo z těch či o něch důvodů později. A je také na nejvíc pravděpodobné, že mnoho důležitých faktů vešlo ve známost Jenom díky tomuto smysovu kroku. Britové ve své zdracující většině americké vyšetřování nepřivítali. Bylo ranou zasazenou jejich národní hrdosti. Britské noviny přesně odrážely pocity oficiálních míst i veřejnosti. Jen intenzita protestů se lišila podle míry uvážlivosti. Které byl ten či onen list schopen. Známý spisovatel a námořní expert Joseph Conrad popuzeně napsal v English Review: Je nad moje chápání, proč by měl důstojník britského obchodního loďstva odpovídat na otázky nějakého krále, císaře, samovládce, anebo dokonce senátora, kterékoliv cizí mocnosti. Jde-li o událost týkající se výlučně britské lodi, ke které dokonce ani nedošlo v teritoriálních vodách této mocnosti. Jedinou autoritou, které je povinen odpovídat, je britské ministerstvo obchodu. Časopis Shipping World poznamenal v přízlivějším duchu. Americký senát samozřejmě postupuje zcela v rámci svých ústavních práv. Nicméně, nikdy předtím nedošlo k vyšetřování ztráty britské lodi cizí mocností. Objevily se i první pochybnosti o tom, zda právě senátor Smith je pro takový úkol odborně na výši. List Pelmel Gazet napsal: Obecně panuje schoda v názoru, že senátor není tou pravou osobou pro funkci předsedy vyšetřovacího podvýboru. Jeho neznalost ve věcech moře a námořnictva je zcela zřejmá. Dokonce i v poslanecké sněmovně britského parlamentu byly vznášeny námitky proti násilnému zadržení britských občanů jako svědků americkými úřady. Ostří protestů však poněkud otupilo stanovisko britského velvyslance ve Washingtonu, lorda Jamese Bryce, který ochotu Bruce Ismaje a dalších britských svědků podřídit se rozhodnutí amerického sonátu uvítal. Jejich ochota poskytnout svědectví, prohlásil velvyslanec, byla tím nejprozíravějším, co bylo možno učinit se zřetelem na americkou veřejnost. Ale v důvěrné zprávě pro ministra zahraničí Sera Edwarda Graje velisanec Bryce nezastíral své výhrady, pokud šlo o senátora Smise. Napsal o něm, že je jednou z nejméně vhodných osob, která mohla být podobným vyšetřováním pověřena. Současně velvyslanec informoval ministra, že o záležitosti vyšetřovacího podvýboru hovořil s prezidentem Taftem. Prezident si údajně stěžoval na Senát, který v té celé této záležitosti nedbá jeho mínění. Senátoři trvají na svých oprávněních a on, prezident, s nimi nemůže nic dělat. Podle prezidentova názoru, pokračoval Sanec, bude smysl vyšetřovat tak dlouho, dokud mu to nezajistí, že se jeho jméno udrží v novinových titulcích. Není důvodu pochybovat o tom, že velvyslanec reprodukoval obsah svého rozhovoru s prezidentem věrně. A stejně tak není důvod k pochybnostem, že na první schůzce čerstvě ustaveného podvýboru věrně reprodukoval svůj rozhovor s prezidentem i senátor Smith. Zásadovost zřejmě nebyla silnou stránkou lišáckého vláce. Bílého domu z roku 1912. V pátek 19. dubna v 9 hodin ráno otevřeli dveře východního sálu v ňurském hotelu Waldorf Astoria. Rozlehlý sál s křišťálovými lustry, brokátovými závěsy a stěnami obloženými bíle lakovaným dřevem byl personálem hotelu v noci vyklizen a na místo stylového nábytku v něm byly rozestaveny řady židlí. Během několika minut byla všechna místa obsazena a desítky dalších lidí se tísnili podél stěn. Rozlehlý stůl v čele sálu obklopili novináři s poznámkovými bloky v rukou. Asi v půl desáté k němu usedli generální ředitel White Star Line a prezident trustu EIMM J. Bruce Ismay, viceprezident IMM. S. Franklin, druhý důstojník Titaniku Charles Leichtoller, dva právníci trustu IMM a vzhledem k výhrůžkám, které Bruceovi Ismajovi docházeli, i dva tělesní strážci. V 10 hodin zaujal vyhrazené místo u stolu senátor Smith spolu se senátorem Newlincem a generálem Ulerem. Hned na to Smith stručnými slovy vysvětlil důvod řízení, a úkoly vyšetřovacího podvýboru a jednání bylo zahájeno. Prvním vypovídajícím svědkem byl Bruce Ismay. Smith jej požádal, aby vylíčil průběh kterých své plavby a poskytl podvýboru všechny další informace, které podle jeho mínění jsou pro objasnění okolnosti tragédie důležité. Ismay v úvodu svého svědectví pravil: Na prvním místě bych chtěl vyjádřit svoji hlubokou lítost, nad tímto politování hodným neštěstí, tak se obrátil k členům podvýboru a pokračoval. Pokud jsem pozoru porozuměl, tak jste, pánové, byli jmenovány členy senátního výboru, který má vyšetřit jeho okolnosti. Pokud nás se týká, vítáme to. Uvítáme nejdůkladnější vyšetřování. Nemáme co zatajovat, co skrývat. Loď byla postavena v Belfastu. Byla posledním krokem v umění lodního stavitelství. Při její stavbě se nehledělo na náklady. Tak Ismail stručně vylíčil průběh plavby do chvíle srážky Sledovou horou. Zdůraznil, že i když plná rychlost lodi byla odhadována na 78 až 80 otáček lodního šroubu, nikdy během plavby nepřekročila 75 otáček. Ve skutečnosti, pak senátor Smith požádal, aby popsal svoje jednání po nárazu na let. Ismaj tak učinil, včetně svého nástupu do záchranného člunu. Pravil. V tom člunu už bylo jisté množství mužů a důstojník volal, zda ještě nejsou poblíž nějaké ženy. Nedostal žádnou odpověď. Na člunové palubě vůbec nebyli už žádní cestující. Když se počalo se spouštěním člunu, skočil jsem do něj. Dál Ismaj popřel, že by jakýmkoliv způsobem zasahoval kapitánovi do jeho pravomoci velitele lodi. O Titaniku prohlásil. Loď byla speciálně konstruovaná, takže se mohla udržet na hladině při zaplavení kterýkoliv dvou hlavních komor. Myslím, že mu oprávněně říci, že dnes existuje jen velmi málo lodí, o kterých je možno tvrdit totéž. Když jsme Titanic stavěli, toto jsme zvlášť měli na mysli kdyby narazil na ledovec přídí, se vší pravděpodobností by tu dnes ještě byl. Na dotaz senátora Newlence, kolik měla mít loď velikosti Titaniku záchranných člunů, Ismaj odpověděl. Pokud vím, to je určováno požadavky ministerstva obchodu. Titanik měl dostatek záchranných člunů na to, aby mu bylo uděleno oprávnění pasažerského parníku. Proto muselo jeho vybavení záchrannými čluny požadavky britského ministerstva obchodu, které, pokud je mi známo, jsou akceptovány i v této zemi, splňovat. Ismajovi bylo položeno ještě několik otázek a tím jeho výpověď skončila. Na smyslu v dotaz, jestli bude i nadále pod výboru k dispozici, v případě potřeby doplnění svědectví, odpověděl, že samozřejmě. Dalším předvolným svědkem byl kapitán Karpátie Arthur Henry Rostron. Podrobně vylíčil, jak reagoval na první zachycené volání Titaniku o pomoc, jaká opatření učinil, popsal nalezení záchranných šlunů a převzetí trosečníků na palubu. V závěru jeho výslechu mu senátor Smith položil dvě důležité otázky, které si žádali objasnění. První se týkala autority kapitána lodi. Kdo je u vaší společnosti pánem lodi na moři? zeptal se, se Smith. Kapitán, odpověděl Rostron. Má absolutní kontrolu? pokračoval senátor. Absolutní, odvěděl Rostron. Právně i jinak. Nikdo nesmí zasahovat. Senátor však v této souvislosti žádal podrobnější vysvětlení a Rostron objasnil. Podle práva má kapitán absolutní kontrolu, ale předpokládejme, že dostane od majitele lodi jistý příkaz a nesplní jej. Jediná věc, která potom přichází v úvahu, je jeho propuštění. Senátor se otázal přímo. Kapitáne, je obvyklé za situace, kdy je na polubě přítomen ředitel nebo vedoucí činitel společnosti přijímat od něj rozkazy? Ne, pane, odpověděl Rostron bez zaváhání. Od koho dostáváte rozkazy? Tal se senátor. Od nikoho, prohlásil Rostron. Na palubě, pokračoval senátor. Na moři, vysvětlil Rostron. Jak vypluji z přístavu a dokud nedorazím do jiného přístavu, mám jako kapitán absolutní kontrolu nad lodí a nepřijímám rozkazy od nikoho. Nikdy jsem neslyšel, že by u naší nebo u jiné velké společnosti ředitel nebo vlastník vydával na palubě rozkazy nezáleží na tom, kdo přijde na polubu. Tam je pouze buď cestujícím, a nebo členem posád. Taková osoba nemá na polubě žádný oficiální statut nebo autoritu. Tato výpověď kapitána Rostrona tím, že činila za vedení lodi na moři odpovědným výlučně kapitána, velmi ulehčila Brusu, Brusu Ismajovi všeobecně podezíranému, že významným způsobem zasahoval kapitáno Smithovi do navigace Titany. Druhá otázka se týkala neochoty Karpátie komunikovat během plavby do New Yorku s jinými radiostanicemi, což způsobilo hodně nelibosti u amerického tisku i veřejnosti. Zejména nezodpovězení dotazu učiněného prezidentem Spojených států bylo pokládáno přímo za uráž. A protože Ismail popřel, že by s tím měl cokoliv společného, a v ranních novinách eh, Giulio prohlásil, že nějaká cenzura nemohla být věci radiotelegrafistů, ale musel zasáhnout kapitán lodi, bylo třeba tuto ožehavou záležitost vyjasnit. Smysl proto šel přímo k jádru věci. Objevily se jisté stížnosti, neboť nebyl zodpovězen dotaz prezidenta Spojených států zaslaný Karpátí. Víte o tom něco? Dozvěděl jsem se včera večer odpověděl Rostron, že existovala depeše týkající se majora Bata. Zeptal jsem se dnes ráno svého hospodáře, zda si pamatuje na nějaký dotaz ohledně majora Bata. Odpověděl, že ano, že Olympik se tázal, zda je major Bat na palubě a bylo mu odpovězeno, že ne. To je jediné, co vím o dotazu týkajícím se tohoto jména. Víte vy sám o pokusu prezidenta Spojených států komunikovat přímo s vaší lodí? Otázal se senátor. Absolutně ne, vůbec o tom nic nevím, prohlásil kapitán. Předpokládám, pokračoval Smith, že nebyl žádný záměr ignorovat nebo přehlédnout prezidentovu depeši. Rostron se kategoricky hladil. Moje slovo, pane, že ne. Absolutně žádný takový záměr to nikdy nikomu nepřišlo na mysl. Senátor Smith uzavřel výslech kapitána Rostona tím, že vysoce ocenil vše, co učinil pro nešťastné trosečníky Titaniku. Ještě týžden v soukromém rozhovoru se Rostron senátora tázal, proč bylo během výslechu věnováno tolik pozornosti odpovědím Karpátie na dotazy ohledně majora Bata, a na existenci či neexistenci nějaké cenzury odesílených depeš. Senátor mu vysvětlil, že prezident je odmítnutím Karpátie podat informace o jeho příteli hluboce dotčen. Když kapitán projevil lítost nad tím, že jeho holot je příčinou, byť nechtěně, prezidentovi nespokojenosti, senátor mu doporučil, aby napsal prezidentu Taftovi vysvětlující dopis, což určitě všechny nejasnosti ostraní. Kapitán Rostron tak učinil a výsledek byl přesně podle senátorova očekávání. Za pár měsíců, při oficiální příležitosti, prezident kapitánu Rostronovi veřejně projevil svoji sympatii. Hlavním bodem odpoledního jednání byl výslech druhého důstojníka Titaniku Charlesa Herberta La Laiktolera. Na Laik Tolera jako na nejvyššího důstojníka, který katastrofu přežil, a mohl se tedy zasvěceně vyjádřit k řadě důležitých okolností, se nyní soustředil příval otázek. Od prvního okamžiku ale bylo zjevné, že Leichtoller odpovídá co možno nejstručněji, v mnoha případech dává vyhýbavé odpovědi, že využívá vší své zcela zřejmé inteligence a současně i stejně zřejmé neskušenosti senátora Smise v problematice moře plavby, aby chránil zájmy Bruse Ismaje a rejdarství White Star Line. Únikový charakter některých částí jeho výpovědi byl však patrný i smyslový. Na jeho štváři se nezřídka objevoval pochybovačný úsměv. Senátor se ale k choval nadměru korektně a projevil velkou trpělivost a ohleduplnost. První okruh probíraných otázek se týká zkoušek spouštěcího zařízení a záchrany člunů. Leichtoller vypověděl, že předtím, než Titanic odplul do Southamptonu, byly pod dozorem důstojníků a hlavně za jeho osobního dohledu záchranné čluny spouštěny. Některé jen částečně, některé úplně a především se ověřovala funkčnost a spolehlivost spouštěcího zařízení. Že jsou záchranné čluny v pořádku, to jsme viděli, pravil. I v této části své výpovědi Leichtoller řekl jen část pravdy. Čuny byly skutečně důkladně testovány již v loděnici Harland and Wolf v Belfast. Ale s výsledky těchto zkoušek nebyli důstojníci Titaniku náležitě seznámení a když potom v osobné noci ze 14. na 15. dubna je z paluby potápějící se lodi spouštěli, nikdo z nich nevěděl, zda si může dovolit spustit plně naložený člun na hladinu, nacházející se o 20 až 25 metrů níž. <kly> Všichni měli obavy, že při zátěži 65 osob se může uprostřed rozlomit. Jak se nakonec ukázalo, i ty, které byly spouštěni plně obsazené, v pohodě vydrželi. Ovšem důstojníci nemohli nebo nechtěli riskovat, zejména když během plavby kapitán Smith plánované zkoušky člunů a spouštěcích zařízení nedal provést. Toto vše podstatně přispělo k tragické skutečnosti, že 400 lidí, kteří ještě mohli do člunu nastoupit, zahynulo. Lajktoran popřel, že by prudký pokles teploty vody zjištěný těsně před katastrofou při pravidelném měření naznačoval rozící nebezpečí setkání s ledem. Tež popřel, že by něco věděl o tom, že se Titanic dostává do blízkosti plovoucích ledovců spozorovaných jinými loďmi. Když mu senátor Smith předložil kopii Markonigramu od parníku Amerika, který Titanic postupoval americkému hydrografickému úřadu, dal vyhýbavou odpověď. Prohlásil, že nějaké depeše došly, ale že nemůže říci zda od Ameriky nebo od jiné lodi. Pouze připustil, že o varováních před ledem hovořil na můstku s kapitánem Smithem jednak 14. dubna odpoledne a jednak dvě a půl hodiny před srážkou. I v tomto případě však Leichtoller taktizoval a stejně tak i za situace, kdy se Smith dotazoval na jeho rozhovor s prvním důstojníkem Mardokem při předávání služby v 10 hodin večer. I tady Leichtoller tvrdil, že se o nebezpečí ledu nehovořilo. Dál se senátor Smith vyptával na okolnosti provázející nastupování cestujících do záchranných šlunu. Přitom položil dotaz, tak říkajíc, na tělo. Zeptal se. Pokud je vám známo, nebyl učiněn vědomý pokus zachránit příslušníky posádky? Lajktoler takovou možnost rozhořčeně odmítl. Předtím ale vypověděl, že s každým záchranným člunem odesílal pouze dva až tři příslušníky posádky. To by znamenalo, že se jich mohlo ve 20 člunech zachránit na nejvýš 60. Přitom jsme svěděl, že jich katastrofu přežilo 216. Pohotový Leichtoller vyklouzl prohlášení, prohlášením, že on odpovídal pouze za jednu stranu člunové paluby, co se dělo na druhé straně o tom nic neví. Během páteční obsáhle Leichtnerovy výpovědi došlo i na pověstný senátorův dotaz ohledně vorotěsních komor Titaniku. Když Leichtner vysvětlil, že o jejich existenci věděla jak posádka, tak i cestující z plánu lodi, které byly volně k nahlédnutí, Smith se zeptal. Můžete říci, zda někteří z posádky nebo z cestujících se uchýlili do horních částí vorotěsných komor, jako do posledního útočiště? Lajktoler se zatvářil tak překvapeně, že smysl přesnil. Mám na mysli jako na místo, kde chtěli zemřít. To vůbec nemohu říci, pane, odpověděl Lajktoler. Je alespoň pravděpodobné, že by se to stalo, pokračoval smys. Ne, pane, je to velmi nepravděpodobné, zněla odpověď druhého důstojníka.